Čau, tady Mark byl a dneska se zahráme Geometry Dash. Už jsem dal sedmičku a už tu na osmičku, tak se ukáže. Co se mnou je dneska? Že mi to na video nejde. Já budu lidi, já se musím hrát bez kojiny, sláva, mámi. Takže jedeme dál. Jo. Já tu raketu dávám líp, tím přehledem, ale mě to asi na video nejde, protože to jak se snažím, abych to na video dohrál, tak to je takhle vždycky lidi. Tady už jsem několikrát cítnu, že se mu tam vyskoč. Ne! Já jsem nevěděl, že to tam je. No, mám 97%. Dvě tam na konci je obrácená raketka, jo. A mně nejde moc nic obráceného. Co dáme osmičku? OK, zas nic. Tak, dobrý, mám to. Ty písničky jsou hrozně nahlas, nevím proč. Tady je ta raketka a poté už přijde ta čas, která mě prostě nejde. A i když to hraju s checkpointama, tak mě prostě chcípnu aspoň pětkrát nebo tak desetkrát, protože mě fakt nejde. Tak tam se právě střídá raketka s obrácenou raketkou. Vole. Cože to už natáčím 4 minuty, to jsem před chvílí natáčel minuty a půl, ne?
Tak, sláva. No, je to tady v té části prostě najde. Jinak zkusíme té pesničku. Jest na první pokus. Ježiš, no. No. Mám v ní sice 70%, ale... Se vůbec 70%, myslím, že tedy v ten to raz checkpointem, tak jsem tu 70% dal, no to je jedno, tak dám se asi poslední pokus. Tak ještě jeden. Tak ještě vážně už po poslední. To si děláš, prdel. Tak nic, tak jsme to nedali, no tak příště.